Právě se nacházíme v Sokolovně v Mnichově Hradišti, kde za chvilku odstartuje zápas 14. kola 3. ligy mezi Sokolem Mnichovo Hradiště A a STC Slaný. Včera se nám podařil husarský kousek, kdy jsme porazili lídra tabulky AC Spartu Praha B 10-7, takže jsme se dostali do klidnějšího středu tabulky, která je velice vyrovnaná, kde jedno vítězství může znamenat postup o 3 místa nahoru nebo boj o setrvání v soutěži. Jak jsem říkal, dneska nás čeká soupeř ze Slaného. Jsou to mladé pušky, velice nadějní hráči mezi 16 a 17 lety, doplněné o zkušeného matadora. Kluci dneska zabojují o další kvalitní výsledek a doufáme, že bude k vidění kvalitní stolní tenis, na který přijde i dostatek diváků. Máme tady ještě další dneska dva zápasy ve stolním tenise. Až skončí teďka Ačko tady na sále, nastupuje naše Bčko, derby proti Autoškodě Mladá Boleslav. V současné době ještě nahoře se rozehrává další zápas, kdy naše Cčko v krajské soutěži druhé třídy hostí Sokol Beřkovice. Tam se taky podíváme. Mimo stolní tenis, dneska ještě bratři Sokolové z volejbalového oddílu, starší žáci, hrají český pohár družstev starších žáků, ve kterém se setkají s 8 nejlepšími družstvy celé republiky. To probíhá v Biose. Včera odehráli nějakých 5 zápasů, dneska čekají další 3. Takže uvidíme, jak si budou stát, ale to uvidíte v druhé části reportáže. Už od včerejšího dne tady hrajeme český pohár starších žáků, první skupinu, vlastně to nejvyšší pohárová soutěž, která se tady vlastně může hrát, je to 8 nejsilnějších týmů v České republice ve volejbale starších žáků. A zatím v tuhle chvíli máme odehraný 5 zápasů, ještě nás čekají 2 se silnými soupeřmi Českými Budějovicem a Kladnem. Dneska jsme teda vybojovali první vítězství, jsme porazili Příbram. No, ale nějak jsou to všechno zálohy extraligových týmů, takže opravdu dobrý volejbal. Po tomhle turnaji Českého poháru se budou hrát ještě další 2 turnaje, každý měsíc ještě únor, březen. A samozřejmě čekají nás krajské soutěže, kde pokračujeme vlastně zatím ve vítězném tažení, kde kluci teda vedou jak krajský přebor starších žáků, tak mladších žáků i čtyřkový mini volejbal a v juniorech jsme 3. v tuhle chvíli. A na konci sezóny bychom chtěli vybudovat tým mladších žáků, kde jsme získali 2 posily z Dukly Liberec a jednoho kluka z Nového Boru a dáváme to dohromady. Připravíme se na kvalifikaci a pokusíme se obhájit loňský 3. místo na mistrovství republiky. A co se týče starších žáků, tak myslím, že tenhle tým, vlastně, který teď je mezi 8 nejlepšíma týmy v České republice, tak bude aspirovat na postup na mistrovství republiky v květnu, začátkem května.